Jako je pravda, že mě nejvíc vyletí ty odfláknutý reelska. Hele, uvedl bych to na pravou míru. A neřekl bych odfláknutý, ale řekl bych autentický. V dnešní době umělé inteligence o to víc. Pokud je ten obsah tvůj takovej jako fakt jako syrovej, lidský, tak to je to, co dneska buduje důvěru. Jo? Samozřejmě s nějakou špetkou hodnoty, informací, které lidem předáš, ale furt je tam ta lidskost. A to je to, co dneska funguje, protože dneska už nevíš, co je lidský, co je AI, ale jakmile děláš opravdu surovej, v úvozovkách odfláknutý obsah s nějakou myšlenkou, tak to je dnes to, co lidi přilákává a co buduje dlouhodobou důvěru v tebe a tvoji značku. Pokud chceš pomoct s tím, jak to dělat efektivně, tak mě klidně napiš a koukneme spolu na to, jak konzistentně a dlouhodobě budovat brand a mít díky němu klienty a zákazníky.